2000 je u mě dobrý. 2000. Tak jo. Ty vole, oba najednou jsme řekli 2000. 2000 lajků a budeme, hlavně já teda, budu velmi spokojený. Dneska okay. Jsem vyzval... Pohodě. Dneska jsem... já to zvládnu. Jo, mám to samý kolikrát. Dneska jsem vyzval na souboj dalšího youtubera. Zdravím všechny, moje jméno Jogi a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát je tady první video s novou webkou, ještě prvně rychle mi napište do komentáře, jak se vám to líbí, já jsem s tím celkem spokojený. A jak jste teda viděli před intrem, tak dneska tady máme další souboj, dneska jsem vyzval někoho dalšího a dneska tady máme Vizíka z kanálu Viz Library. Vizíku, ahoj. Nazdar všichni, zdravím vás, zdravím tě Jogi. Rychlej pozdrav, dneska proti sebe tady budeme hrát normální bitvy, friendly battle, s tím, že proti sobě použijeme buď nějaký normální deky, se kterými hrajeme, a potom si podle různých pravidel, jak už určitě znáte, budeme vymýšlet deky, například full epic, full rare, full legendary deck, a prostě něco z toho ještě namícháme, no a myslím si, že můžeme začít, co ty na to? Tak jo. Tak jo, určitě, a s čím začneme teda, já bych tam dal normální asi... Normální deck, třeba ty... normálním deckem bych začal. Normální deck? Ok. Aha. Ty, tam bych dal asi až jakoby poslední, víš, takovej ten prostě... Rozhodující. Aby jsme ukázali svůj deck. Jo. Takže teď bych dal třeba epic, nebo legendary. Full legendary deck, co dobře. Na to? S tím, že mohli bychom si ještě udělat takovou trošinku sviňárnu, co kdybychom si v tom full legendary decku dovolili jednu náhodnou kartu, jakoukoliv. Není problém, to by, okay. Aby ty decky byly zajímavější. Tak, ještě, já to mám, já jsem ready. Ještě poslední tři karty, dvě karty už jenom mi zbývají. Se musím rozhodnout, co tam na tebe vytasím. Ale myslím si, že mám rozhodnuto. Tak, já mám teda deck připravený, co ty? Já mám taky, takže můžeme to rozjet. Tak můžem začít. Vyzvi mě k palbě. Dobře, vyzvu tě. Tvé pohárky si pamatuju. Mimochodem lidičky, v popisku budete mít odkaz na video, který jsme točili před tímhle s tím videem. Taky jsme proti sebe bojovali, jak to dopadne, vám pochopitelně neřekneme, proto se podívejte dolů do popisku, tam bude, nebo tady na kartě, všude budete mít odkaz na to naše společné videjko. Tak tam nezapomeňte mrknout, kopnout tam like, případně odběr Vizíkovi, bude rád. Díky moc. A přesně tak, a uvidíte, s čím jsme hráli v tom videu, bude to zase úplně něco jiného. Teď máme legendárky, epiky. Vlastní deck a tam to je ještě celé něco jiného. Mm-hmm. Takže... Tak, vyzývám. Budete koukat. Ty ale strašně... Vyzývej. Strašně, pokud nepočítám bitvu, tak takový to, jak si scrolluju v těch přátelích, se mi strašně seká. Nevím jak ty, ale to mám 500 přátel, je to možný, že to je taky tímhle s tím, jo? Že prostě hra to já nezvládá. Nemám, já jsem to přes Facebook vůbec neměl připojený. Mm-hmm. A takže... good luck. Good luck. Takže taky. Jsem to takovým si... Připojil jsem si tam Facebook jakoby svůj hlavní, jo, takže... Mm-hmm. Takže je to taky blbý. Zajímavý začátek, musím ty říct. Podivuhodný. Ježiši, ale co já tam budu mít teďko, no? To je ta tvoje jedna random karta, jo, teda, Giant. Jo, a ty máš taky, ne? Jo, mám taky jednu random kartu, ale tu ti ukážu až v pozdější fázi hry. Dobře, Elektrovis, pojď, já ti věřím ti, pojď, nič to tam. No, tak ten je mrtvej. Ale dobrý. Hmm. Ty jo, dobře, ten Majer. Ty vole, ale teď, jej. No, ten, hele, ale ten si dá taky na té druhé straně. Hmm, dá si dost, no. Hmm. Tak teď koukej, jo, Love the Lock. Love the Lock, jak se říká, Towerku, princeznu a ještě Elektrovize. Princeznu ti tam taky hodím takhle. Mm, to mě naštvalo teda, ale hodně mě to naštvalo teda, protože jsem si tady musel trošku rozhodit. Tak, ještě jsem ti furt neukázal svoji náhodnou kartu. Krátě 100% okay, překlopu. A to přijde teď. Ne. Sadím se, že to bude balon, tady seru na to až vyzerá. Vidíš, ale to já jsem mohl mít kvalitní lávadek, já jsem si ho nevzal. Nevidíš. Tady, uděláme to takhle. Ty brďo. Elektrodrak, aha, ještě. Nová karta, ty dáme paní. Ty máš Sparkyho, elektrodrak, hezky. Jo. Oh, a co teď? Tak uděláme tak, ne. To bylo ne, do prdele, mohl zabil.
to ne. Máš problém. Ježiši, to jsem posral. Co takhle Sparky pod Ragem, jeli bo Sparky pod Ragem? Aha, nebude, on to předběh. Nebude. Nebude. Tak, koukej, skrytá karta vylezla. Exit. Jo, Executioner je dobrý, pohodě. No ale dostaneš. No problem. Aha, tyjo, ale jo, ještě Towerka. S tím můžeme něco otočit. Towerka se strefila. No. Co já? Tak, co já tady mám dělat? Tak, to se mi líbí, přesně tak. To je problém. To je problém, velký takhle. Problém. To jsem nechtěl takhle. Přijmout. Takhle. A jedem. Oh, plesk! Dobrý. Třesky, plesky. Zahrál jsem to. Proč jsi nedal Gianta na druhou stranu? Jo, ježiš, počkej. Dal jsem ho tam. Mě jde ta worka dolů, ale... Dal jsem ho tam. To si děláš srandu! Ne, co tam dá? Dol! Yes! To si děláš srandu, ne? Co to bylo? Ty vole, jo! Co to bylo? Já nechápu ten tam Sparky, ty vole, co ten Sparky? Ten Sparky, že nevystřelil, no, už byl docela blízko. Ten byl strašně, ale každopádně to byla opravdu setina, no. Já jsem tam hodil minera právě, jo. A čekal jsem prostě, že ten Sparky půjde po minerovi, ale on furt se točil za tou věží. Jo, naštěstí konec, ty vole. Spadlo mi ze srdce teplej puding. Dáme full epic, navrhuju. Tak jo. Dáme full epic teda, takže já si to tady jdu poskládat, co bych tam mohl dát, mi říkáte. Na full epic mám vymyšlený deck, chle. Plus jedna random karta, dáme? Jo, okej, to by šlo. Dáme tam training camp teda. A budeme hrát na dvě výhry, jo, dneska, takže jestli teďka mě porazíš, tak hra končí, to je definitivně prostě. A vyhrál si a odcházíš jako vítěz. A ty nasranej, dobře, to bylo. Jo, přesně tak. Tak čekám, jo, je to tam. Je to tam. Přijímám. Good luck. Teda, tohle to je tak strašně. Já mám strašně drahý, strašně zvláštní, strašně blbej deck. No, to jsem na tebe zvědavý. Teď... Co třeba peka? Ježiši Kriste, já nesnáším peku úplně. Tak. Takhle. Zkusím takový Prince deck, ale vím, že... Jo, Tornado jsem tak trošku čekal. Tak to je konec, a, úplně definitivní. Dobrý. To je úplně... Co? Tak jako víš co, ty máš na jedné towerce máš peku a ty si všímáš druhé strany, to jsem ještě nevěděl jako. Tak dobrý. No úplně jasný. Naaa. Jo. Ne, to jsem posral. To bylo blbý tornádo, úplně to zbytečný. No bylo. No, balon si dá ještě ránu. Ne. On má mirror. Takže si, právě si vyplácal úplně všechen svůj elixir si vyplácal. Dobře, jedu dál. Pojď, dělej. Naštěstí ty máš ten drahý deck, jak jsi říkal. Takže mi tam nic nedáš. Tak jo, takže to vyzkouším takhle. A to jsem tam měl dát hned, to jsem tykon taky posral. Ale jo. Distract? Ne, špatně. Špatně. Takže bych to dal takhle. To je v prdeli, jak já to mám bránit! Tak, a pojďme. Pojďme, dělej. V skutku tak. Zajímavý boj. Skutku zajímavý boj, docela, ty Prince decky já vím, že se hodně hrávaly, ale... Kam jde ta peka? Aha, no, jsem na towerku. Krucinál. Dobrý. Pohodě.
Poison, nehraná karta, tak velmi nehraná karta. Tak to bylo blbý. Co tam dáš, co tam dáš? To... Jo, nice, pěkný. To bylo co jsi říkal Ogi o tom tornádu špatným? Tak jo. Ty máš bowlera. Musíme to zase zahrát takhle. Tak. A co teď? Co mi tam dáš teď? No peku, tato... Ty vole. Ne, já jsem ho chtěl strčit za tu, za věž, ty vole. Tak podívej se, peka žije, jo, teďka ale. Tower card je dolů, to je jasný, to mám lightning. Ne. Ne. Oh shit. Ježiši, balón. Co na něj mám dát, ty vole, na něj nic nemám vůbec. Ne, dělej. Jdeš na tři. Počkej! Do prdele, do prdele. Jo. Upřímná radost, za mě takhle srčí. Ten balon mě docela zaskočil teda. Teď ty naše deky, který všechno rozhodnou. Víš co mám na mysli. Ale největší prdel je, že já žádný dek nemám. Takže já... OK, takže zkusíme deck. A... Takže tak, zkusíme to takhle, protože já žádný postavený nemám, takže něco řeknu, až začneme hrát. Mm-hmm. Takže já jsem ready. Já taky. Máš tam z Areny 11, až takhle jsem zašel daleko. Z Areny 11 tam máš invite do friendly battle. Že good luck, rozhodující bitva s našema deckama. OK, mám deck stáhnutý od jednoho fakt profi playera teďko, takže uvidíme, ještě poznáš. Jakoby... To mě moc nepotěšilo. Takže uvidíme, jak to dám a jestli ne, ty poznáš máš můj deck. Hráče, to je. Ty máš můj deck, ale já proti němu umím hrát. Bacha na mě. To je celkem drzost hrát proti mě s mým deckem. Protože já vůbec prostě nemám žádný postavený, zase se to všechno dal do prdele. A čekej, co teď? Teď bychom to mohli dát takhle. Zkusíme to hrát trošku agresivněji. Já vím, že to tam dáš, takže miniony. Opravdu tady můžu předpovídat, že přesně vím, co hraješ, takže to není zas tak těžké. Dal jsi mi pěknou damage, musím říct. Ale ty vole, potřebuji už, aby zhebla ta láva. Šípy, viď? Teď je takhle. Přesně tak, přesně, potřebuji dát šípy. Který dám právě teď. No, který si. A šup, dělej. Yes. Ty jsi takový lakr. Uf. Tady ti dám distract na Mega Miniona. Hele, ale Ogi, jestli tě porazím první hrou s tvým deckem, tak ty vole, tak já to nemůžeš jít spát dneska. To nemůžeš jít spát. No jo, ale já to vyhraju, víš. Já přesně vím, jak to hrát. OK, tak jo. Asi určitě. A co teď já udělám? Hele, kouká na nás 5 lidí. Mhm. No, jako, a já jsem tady prdili, protože mě tady... Pokud to nešípneš nebo něco neuděláš. No, jasně. Mhm. No, to jsem posral, takže... Hrát proti mě s mým dekem, to je taky chytrý nápad. No, jasně. Ale dáme takhle. To bylo dobré. Myslil jsem blesk, ty vole. Jednoduchý. Tak myslím si, že dneska se vyspím, hele. Dneska se asi vyspíš. OK, takže já to zkusím říct pěkně odzadu. Já taky, hele. Když ty mě necháš. Myslím si, že bych měl být ale první, kdo dá 3 hvězdy. Já tě vlastně můžu klidně nechat jít. Ty jsi mi dal šanci docela, protože kdyby si na mě hned zautočil. No jo, ale já tě snadno porazím, víš. Hele, balon úplně špatně hozený třeba. Ano, to je pravda. Tak. Takže takhle. Koukej, teď čekám, až přihodíš Mega Miniona. Takhle. Tak, na to jsem čekal. Nazdar. Double blesk, jo, dobře. Takhle. No stejně. OK, pojď. Over. Ne! Já jsem to tak nějak přihlížel, taky jsem to nějak přihlížel. Ty vole, takže... ještě bych bral, kdyby to trvalo o další 5 minut. Ten svůj deck máš teda dovol, promakaný. Dovol, abych ti předvedl, dovol, abych ti
zrekapituloval, proti komu jsem čel a jak to dopadlo. Šel jsem proti Fivkovi, Petráčkovi, Jaraxovi, tobě, tyhle ty všechny lidi, co se... Arinovi, což je pět lidí, a všechny tyhle lidi, který jsem jmenoval, ty jsem porazil. No a pak tu byl Myškin minule a to byl jediný člověk, který mě prostě rozdotil, jo. Že Myškin, s Myškinem není radno si zahrávat. S tebou to vypadalo úplně jako ze začátku, že budeš úplně, to jsem se až začal stydět normálně, jak hraju, ale tak nakonec se to teda otočilo. No. Já mám chybu tu, že hrozně střídám deky, jo, takže já třeba vyhrou s dekem 10 výher, jo, 10 výher a pak prostě 6 proher za sebou a hned mažu, prostě dávám jiný dek. Nením. To já právě, že se snažím z toho jednoho a třeba abych se ti pochlubil, tak tady ten lávadek mám nalevlený, jo. Pětkový epiky, osmičkový rérky a jedenáctkový komonky a dvojková legenda. Já jsem takže koukal, jako, no, že tam máš právě ty kostry, ty máš ty tu skarmy máš vlastně na 500, takže to je dobrý. I blesky mám na 500 a blesky na 500 sundají trojkovýho exíka, takže to je sranda, když se nějaký hráč, když tam přihodí exíka, teď se ti směje, jak už tě rozdrtil, že jo, já tam mám balona, miniony vzadu a prostě jenom lightning hodím a... Ale zase kdo má dneska trojkovýho exíka, to už má všichni docela na 4, kromě mě. Právě proto se snažím dát lightning na 6. Ty vole, tak to si věříš. No jako už mám 16,50 těch epiků, jo. Cože? Kde jsi to nabral, ty vole? Já nevím, ale chodí to prostě samo, jakmile to vidím v shopu, tak to koupím a... Koupím jich pár teda, pochopitelně, a hlavně si to requestuju vždycky v neděli, no, když je ta Epic Sunday. No jasně, myslel jsem si to, okej, okay, no. Mm-hmm. Tak aby jsme tady už neprodlužovali, já teda chci Vizovi moc poděkovat za účast v dnešním videu, jeho kanál máte opět na kartě a opět někde v popisku. Když se kouknete, tak mu tam rovnou nechte i odběr, lajkujte mu videa, mě můžete pochopitelně taky lajknout video. Kolik si dáme hranici lajků pod tímhle videem, kolik si myslíš, že by mohli dát? To by mě zajímalo, u tebe na kanále, tak 2000 je u mě dobrý. 2000. Tak jo. Tyhle, oba najednou jsme taky 2000. 2000 lajků a budeme, hlavně já teda, budu velmi spokojený. A co víc dodat? Asi jenom se rozloučíme, díky moc za pozvání do videa. Díky za sledování a mějte se krásně a čau. Tak, kdy vám přeju pěkný den a zdarec. Zdarec.